Ty? Lady, jdi. Nevyšlej z prostosti a pojď. Jdi, Ladine. Jdi. Trošičku je můžeš povolit. To je povol a polož si ruku. Nemusíš ji soferovat jak na koliak. Ona to zvládne, aj keď budeš mať ruky položené. Kráče. Ladine, nadí. Super. Kráčaj. Kráčaj. Super. Kráčaj. Poď, ideme tady to hore. Pôjdeš na ne domov.